Takže zdar. Já vás zdravím z prvních podmítek s Lemkenama, Rubínama, Devítkama o záběru 6 metrů a funglovou učovací pronajímací 6R215 z firmy Kotiš SRO. 215 máme pěkně s kloboučkem, vepředu máme šouplý závaží, sonarola 800 kg, vzadu máme Mitasky 650, vepředu 540, máme to fouklý tak akorát, nejsou to nízkotlaký gumy, takže tohle se neporušťuje. A ukážem si 6215 s direct drivem zevnitř. A jak vyšlapuje v diskáčích, který všude okolo musí tahat 936 fendice, protože prostě fendice. Takže tak. Tak, dáme si plný ruční převodovku automat. Šoupneme to dopředu. Dáme autotrack a jedničku. Máme tu nastavený iTech. iTech máme nastavený tím způsobem, že jedničkou dolů, dvojkou nahoru. Autotrack si odmačkávám. A nastavení iTechu dolů, takže zatáhnou písnice, dolů šavle, to jsem si nastavil, zvedám to i přes šavle, protože je to rychlejší a po 8 metrech mi zrychlí na 12 km hodině. Když dávám iTechka nahoru, tak tam mám zase jenom, aby se mi to zvedalo na nápravě, zpomalíme na 7 km hodině a zvedají se šavle, to mi dělá všechno najednou, bez jakýkoliv jiný vzdálenosti. Takže takhle. Jezdíme automatickou závěrku, předek furt, prochlus, teď jenom na rovince, 3%, 2%, takže naprosto v pořádku. Spotřeba, průměr, tu mám teďka 4-6 litrů na hektar. Jedem to, já nevím, kolem, na první podmítku na mě dosla hluboko, ale dle přání, kde jsme tam kolem 10 cm, plus minus. Ono ne vždycky to je na přesnou, že jo? Takže plus minus těch 10 cm a jezdíme v tom kolem těch 12, tady na poli, kde nejsou kameny. Když jsou kameny, tak jezdím trošku pomalejš, kolem těch 10,5, záleží, jaký je pole. Traktor si s tím v podstatě hraje, jediný, kdy jsem ho dostal do zatížení větší, když šel fakt do plnej, tak bylo do většího vršku, kdy to bylo po dešti, že to mělo trochu větší odpor, nebo odpor, a respektive se trošku matlal, takže to bylo jediný, ale jinak to tahá úplně s přehledem. 215 direct drive, vevnitř klasická šestka, co tu je novýho od těch nových 6RK, je to tenhle nový joystick, já ho teda v tom diskáči nepoužívám, mám tam jenom nastavený přední šavle na závaží nahoru dolů. Tak dáme dvojec, mašina se nám zvedne, traktor se zpomalí, já ho jenom otočím. Tak, odmáčkávám autotrack, dávám jedničkou dolů, krásně se zahloubil a už si traktor sám zrychluje. 215 v tom chodí krásně, vidíte, že teď jenom lehce do vršku a jede na nějakých 80% zatížení motoru, jestli vůbec. V kabině je to stejný jako starý 6R, krom teda zmíněného tady joysticku. A co tu je nový, nemáte tady tu palubní desku, která mě se osobně moc nelíbila, nebo moc mi ani nevyhovovala, a máte tady klasický rohový sloupek, který znáte ze sedmiček nebo osmiček, což je za mě poveden. Ještě mi to chybí ze sedmiček nebo osmiček na nožky, pěkně opěrky,
ale tak ta kabina je zase jiná, tady by to asi úplně nešlo. A rádio mi tu nechybí a bohužel ten, kdo vybíral tuhle tu specifikaci, tak jsem jaksi nedal ledničku, takže je tu jenom takhle úložný box. Což je za mě trošku škoda, ale tak, co se dá dělat. Jinak je to furt v podstatě stejná šestka, jakou znáte. Jsou tu jiný zrcátka, ty nový. Je to takový... Na to, že to je nová generace, tak za mě tam mohlo být víc nových věcí. Takhle bych to asi definoval. Není to špatný, to určitě ne, ale na to, že to je nová generace, tak moc nových věcí není. Třeba mi tu chybí, co už měli předešlý 230, 250, tak tady u schůdku dole byl kastlík na nářadí. Tadyhle je jenom tato klasická vidnička. Takže asi tak. Jižně mám doježděný, viděli jste dvě videa povídací, a pak jste viděli ze Žní ještě další dvě videa klasicky natáčený, viděli jste Daň Helovec novou X9 a návštěvu na farmě Blažek. Pokud jste neviděli, tak určitě mrkněte, myslím si, že obě videa se docela povedly. A ještě bude video s vyčesávací lištou Shelburn, kterou jsem začíná dodávat firma Souffle Agro. Já to viděl poprvé tu lištu a za mě hodně zajímavá věc, kdy lišta sklízí ani ne celý klasik. V podstatě je to jenom vyčesávací lišta, která vyčesává zrno a ten klas tam jako takovej i nechá. Viděl jsem to při sklizni žita, kdy ten klas v podstatě vypadal neporušený. Někde jo samozřejmě, ale většinou vypadal fakt neporušeně. Nebo mu chyběl jenom část a v tom zbytku fakt nebylo jediné zrnko. Je to technologie určitě ne pro každýho, bude to pro firmy, které budou se chtít zabývat noutilovou technologií a podobným systémem hospodaření, kdy se nebude hýbat s půdou. Tohle je právě ideální pro noutil, kdy se do toho strniště rovnou seje. Někdo to strniště třeba ještě válí, nebo strniště, on je to klasický zrostlý porost. Ale otázkou je, co bude dělat ta lišta v nějakých ležácích nebo takhle. To si myslím, že asi moc chodit nebude, ale to je otázka na někoho jiného. Co mi vadí k tomuhle traktoru, že jsem dal zase tenhle velký volant, který je sice hezky obšitý, pohodlný všechno, ale je strašně velký. Krásně sedí do ruky ten sedmičkový, osmičkový. Jako je příjemnější. Ale tak nejde mít vše. Jezdíme, snažím se, aby tam chodila ta B7. Na souradě si jenom podřadí a pak, aby neřadil větí. Jedu na uživatelské nastavení převodovky. Spodní otáčky mám 1400 a horní otáčky 1800, což si myslím, že ten rozsah stačí, stejně nepotřebují do vyšších. Je to nový traktor, takže když se zajížděl, tak jsem mu ty režimy rozměnil. Jezdil jsem i třeba na manuál, aby se opravdu zaběhnul, aby chodil furt v jiných otáčkách a podobně, nebo jsem mu jenom jel furt na jeden kvalt a na souvratě stahoval otáčky. Takže... Druhý fungulový 6R-ko, co zajíždím za v podstatě rok, loni na podzim, co jsem měl do LH 230, tak to byla taky funglovka. Direct drive super, krásně tahá, na silnici úplně v pohodě, ale bohužel třeba není to úplně do prací, jako je Elho, kdy furt jsou ty kvality na mě moc rychlý, no. Takže určitě je to dobrá převodovka, nebál bych se jí, ale není to úplně plazivých prací, což stejně většina zemědělců nedělá, takže opravdu univerzální převodovka, která je hlavně levnější než plynulka. Má sílu a je jednoduchá na ovládání a i v tom automatu fakt řadí hezky a s potřebou si myslím, že je to naprosto luxusní. Co se týče videí, nevím, kdy tohle vyjde, co dalšího, kdy uvidíte nebo neuvidíte, ale snaha natáčet už zatím je, bude, ale
bohužel jsou jiné aktivity, které mají přednost. Takže to říkám na rovinu, že taky se zase může stát, že bude nějaká delší pauza. Ale zkrátka člověk má jinou práci, není to jenom o YouTube. Když by mě YouTube dokázalo uživit, budu se mu věnovat víc, ale tak to bohužel není. Takže asi tak. Diskáče za mě dobrý, už mají něco za sebou, ale fungujou. Dělá to slušnou práci. Jediné, co mi teda na ní vadí, nejsou tu buhví, jaký se jí vozí na pole a ta náprava, jak je hodně vzadu, tak je kolikrát problém ho tam zlomit. Musel jsem ho kolikrát ve sejvozu rozkládat, protože náprava by mi padla hodně dolů a lehlo by to. Ale fakt to špatné disky nejsou. Jediný, co bych třeba ocenil, že by ta náprava šla ještě zvedat víc, bez nějakého přečepování nebo takhle. Zrovna na tom poli je vidět, že kde jsem jel, ale jsou to podmínky, ničemu to nevadí, ty kola se jenom otáčí, nesedí to na tom žádným tlakem nebo takhle, ale nejsou úplně zvedlí nad zemí. Tak je fakt, že to má něco za sebou, má to nějaký vůle, ale řekl bych, že tohle jsou asi nejprodávanější diskáče v celé republice. Tady po okolí je má snad každej. A jsou zajímavý teda agregace, že všichni je tahají 936 Fendicema nebo osmičky Johnny. Přitom vidíte, že ta 215 v tom chodí úplně parádně. A to ten traktor není nijak dotížený, jenom vepředu to závaží mám a v kolech není nic. Což neříkám, že by se pak asi nehodlo, jestli půjdem do nějakého radličku výhoky přeče nebo něco takového. Jestli se k tomu dostanu, tak bych měl tahat 4,5 teráno. Tam už by se to asi hodilo nějaký závaží, ale uvidíme, jak to v tom bude chodit. Je tu i demo na automatický otáčení, ale už bych tady pak jenom seděl. Takže automatický otáčení nejezdím. Musel bych si stejně najet to pole napřed a stejně jsou vratidlám nakonec až tak. Spolu se člověk taky trošku protáhne. Kabina je hezky tichá. Fakt je to povedený traktor, jediný, říkám, co mi chybí, je tady lednice místo kastlíku a pro mě by byl naprosto ideální do LH, kdyby měl plynulku. Ale tak, to se nedá nic dělat. Já mám letos zkušenou 175, co jsem měl i na jaře vlastně, tak se neprodala, tak jsem si ji půjčil zás a je to takhle. Je tenhle traktor je do nájmu, pronajímá se, nebo je možnost pronájmu ještě 8 R340. Na konci videa uvidíte odkaz na video na tyhle ty nájmy. Takže kdyby někdo potřeboval traktor ještě třeba na podzim, tak nějakým způsobem by asi něco mělo být i volného. Sídlíme kousek, nebo majitel sídlí kousek od Horažďovic. Já se mu ty traktory v podstatě jenom starám, pomáhám mu takhle s údržbou nebo něco takového. Takže firma Kotiš, kdybyste měli zájem, vám ty traktory zapůjčí. Přemýšlím, jestli je tu něco novýho proti starým šestkám. Je jiná maska, no. To jsem zapomněl, to je podstatný. Jiný značení. Ale fakt na to, že jsou to nová generace 6R, tak těch novinek moc nepřišlo. Ono, co si budeme, ty 6R jsou super traktory, že na tom není nic moc co zlepšovat za mě jako uživatele, ale určitý věci jsou za mě škoda, no, že neudělali nebo nevylepšili. Když by to měla být třeba ultimatka, třeba bych tu i ocenil nahoře to lepší rádio. A co bych teda určitě ocenil, je koženou sedačku, která nevím, jestli to 6R jde, ale myslím si, že jo. Ale z toho důvodu, že ty kožené sedačky jsou odvětrávané a
když tomu člověk sedí celý den, tak ta odvětrávaná sedačka je pecka. Já jsem ji měl na téčku a tam jsem ji nikdy nevypínal v podstatě, až v pokročilých srpnových dnech, když už ráno bylo třeba méně stupňů, tak jsem to vypínal, nebo na noc, ale jinak to běželo furt a bylo to super, že člověk za celý den neměl spocen záda nebo prdel a tak to bylo takový fajn. Ráno se ani neprášilo, včera přišla nějaká přehájka. No, ono ani nevíte vlastně kolikátýho je, co? Tak dneska máme přesně 21. srpna. Takže tak. Jedu to na větší kosu, než je zdrávo trošku, protože jsem si to vzal podle táhletý roviny od silnice, která se zdála, že bude tak jako akurátní, ale ona je docela až dost na kosu. Ale tak holci v tom trošku zaskáču, jsou to jenom podmínky. Zase to trošku přerovná na jinou stranu to pole. Jsem nechtěl, abych dělal zase celý 4 souvratě. Dělám 4 nebo vyjezdím vždycky celý pole 4x kolem dokola, tak jsem si ušetřil teďka tahle tu souvrat, ale jsem si to taky vyjezdil. Ale nechtělo se mi dělat i právě to jetí tahle. Dále u silnice. Už jsem myslel, že to budu podle té strany jezdit, to, ale jak se mi to vyšlo na větší kosu. A nedá se svítit. Nic, já doufám, že se vám video líbilo. To je takový kratší, ale snad i pro vás zajímavý, že to nejsou 7 kombajny a tak podobně. Je to zase něco trošku jiného. Že vidíte i něco nového. Novou práci, nový traktor, nějaký nastavení toho iTechu, který ne každý používá. Ono by tady není bylo nutný, jo? Ono, ale je to fajn, že když to udělám teďka bez iTechu, tak vlastně si dám autopilota, šavle, první okruh, no a pak si zrychlím jenom takhle kolečkem. Ale nevím. Ten iTech mi v tomhle vyhovoval s tím zpomalováním, zrychlením, kdyby měl plynulku, tak by mi to bylo asi jedno, ale takhle jsem si to nastavil, vyhovuje mi to, tak jezdím na iTech. Když vyjíždím nějaký skruže nebo takhle, tak si to dělám ručábo nebo souvratě, ale na ty jetí mi to vyhovuje spíš takhle. Tak jo, tak já vám děkuji, že jste se dívali. Kupujte merch, sledujte ostatní videa, sociální sítě a někdy u dalšího videa se mějte. Tak čau.